я скажу такую вещь. Это позор для любого флота. Это позор для российского флота. Это позор для Черноморского флота. Řeknu vám to asi takhle, je to ostuda pro jakoukoliv flotilu. Je to ostuda pro ruskou flotilu, ostuda pro černomorskou flotilu a je jedno při tom, co bylo příčinou. Ať už to byla havárie, nebo diverze, či nějaký útok. Před nějakými 100 lety by kapitán potopené lodi dostal své námořnické cti jediným možným způsobem. Přes to lety by se stejně musel zachovat i velitel flotily. Pamatujeme si, co se stalo po historické události v Tsushima. Tohle není Tsushima sice, ale incident je daleko horší než neštěstí, které se přihodilo po norce Kursk. To proto, protože tehdy na Kursku případ mohl být vyvolán technickou poruchou, ale tady se to nedá svalovat na technickou příčinu. Nejspíše tu vidíme celou řadu přestupků, které by si v jiných časech žádali potrestání. Je závažné to, že se to vše děje během ostré operace, navíc v černomorské flotile, nebo na černomorské flotile, která je teď z těch ostatních nejaktivnější. Tato flotila je navíc základ pro eskadru ve Středomoří, u níž se počítá, že je to protiváha americké 6. flotile. Tohle všechno je ostuda. Díky níž se vynořují velice závažné otázky, na něž ruské velení floty bude muset najít určitě odpověď. Možná si to někdo nepamatuje, ale před pár lety došlo k úřednímu pozdvižení na baltické flotile. Takže flotila má tedy zřejmě nějaké problémy. Pamatujme, že flotila je vždy nejsložitějším druhem vojska. Je dokonce složitější než letectvo. Je velice strukturovaná, jde o nesmírně nadmíru komplexní systém. Takže si neumím představit, že někdo dopustil to, aby se něco takového přihodilo v vlajkové lodi. Pokud ruská flotila nemůže čelit té americké, pak citelně ztrácí.